Nicméně, to jsme u toho čištění, ale pojďme ještě k těm praktickým věcem, protože my jsme tady zmínili tu novinku, která vlastně je, která se zavádí do bytů, která se zavádí do domů, na chalupy a podobně. Já se tak dívám, jako to dřevo nezhořelo. Zaplať pánbu. Jsou to keramický polínka. V podstatě dělá se vícero druhů. Jak tohle březový dřevo, tak i potom nějaký smrkový, bukový. Si můžeme vybrat. Jako můžete dokonce. si vybrat a dokonce je ještě alternativa, což se dává hodně do těch extra moderních interiérů, oblásky. Krásný bílý oblásky, buď to jsou lakovaný nebo nelakovaný, vypadá to velice efektivně. A jak se potom čistí takováto věc? Nebo zanáší se vůbec takováto věc? Tohleto sklo je tak na vyčištění, řeknu, možná po měsíci denního používání. To teda já v životě nebudu zapalovat každý den. Právě proto říkám, je to vyloženě jenom spíš bych řekla usazeninky, prachové částice, které by vám tam potom mohli udělat film, ale nezačadí se vám to tak, jak třeba jinými slovy spíš budu leštit z venkovní strany od prachu, než zevnitř teda od těch sobot. Evo, poslední jenom teďka krátká vsuvka, než přejdeme zase k soutěži a k dalším věcem. Řekněte mi, grilovat se na tom asi nedá. Ne. Takže buřty opíkat nebudem v krbu. No ještě, že si je nevzal, on už by je dávno opekl. Tak my děkujeme, ještě se ke krbům vrátíme, k Evě se vrátíme. Máme 8 hodin a 8 minut, takže myslím, že jsou připraveny poslední zprávy. Já si myslím, že jo, že nám to Lucka teďka ukazuje. Míša si sedla na svoji židličku, čtecí zařízení je taky připravený, takže přátelé 1. březen, 8 hodin 9 minut a zprávy s Míšou.